Katja! Where are you? Over here. Time to go. Weiter! Bist ein guter Pilot. Marsch, Marsch, zum Flugzeug! Denk ans Ritterkreuz. Ist das wahr, dass Hitler eine geheime Direktive herausgab? Der Plan ist, nur Leningrad nicht länger zu erobern, sondern es dem Erdboden gleichzumachen? Ja, weil die Russen so stur sind. Und ich dachte immer, die Russen sind die Barbaren. German reconnaissance probe, but we threw them back. You can take pictures. 10 minutes. Then we move on. Pozor, pozor, hovoří Leningrad. Štáb místní protivzdušné obrany vyhlašuje akutní letecký poplach. Pozor všem, letecký poplach. Schovejte se! Letecký poplach. Pospěšte si lidi schovat! A trophy. I'll hang it on the office wall. You are not put off, not disgusted. Well, I worked at the crime scene for 2 years. Dead bodies at the morgue almost every day. Every day. I see. Vernik is from Leningrad. What did you write about before the war? Exhibitions, mainly. Our department. Chlape! Tebe nebaví život? A co mám dělat? Co s Jaký tím mám kůl? dělat? Rychle, Maze, tak běž! Dělej! Otoč toho koně! Are you all right, Bernick? Čokoláda. Dcera se zblázní. Věrníků! Pojďte! Rychle! Rychle! Pojďte! Honem! No tak rychle dělejte! Honem, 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 honem! Pospěšte si! Faster, please!
Sergejevová, kam jedete? Hledat novináře, kat, aby je sprál. Byl na ně nálet, hlavně tu cizinku. Světkovová. Budeš tu držet stráž. Kdyby volali ze Smolného, řekneš, že celá posádka je v terénu a pátrá. Rozkaz. Tak běž už. Ano. Jedeme! Halo? 2044. No ano, 2044. Halo? Smolný? Autobus s anglickou novinářkou se zatím nevrátil. Where is she? Where was the bombing? There is a bombing at Lower Leningrad, Parker. You knew that when we added Miss Davis to our list. Sorry. Koněv! Koněv! Co to je? Není to člověk? Vidíš to? Jo, vidím. No tak pusti! Soudruzi novináři, hovoří velitel posádky. Všichni si nastupte. Odlétáme za 10 minut. Musíme do Novosky stihnout do svítání. Opakuju. Drink. Please, a drink. Čenský, ona není ruská. No? Kde máte toho špeha? Tamhle, v nákladáku. Naložili jsme ji a ona mluví nějakou hatmatilkou, tak jsme si řekli, že... They found you. Omlčenko, ty brzáku, proč ti to tak trvá? Čas chopí. Kate? Kate? Let me through. I'm here, Kate. Get out of my way. Parker! No one else survives the bombing. Malin! Recognize it. This is yours. Parker, listen to me. Listen to me. Go to the airplane. Go! You have papers? Got it. No papers. Come on. Get up! Get up! Občanko. Hele, občanko. Hele, neumírej mi tady, jasný? Tak, dělej, vstávej. Co tady s tebou budu dělat? Klid. Nehýbej se. Musím zastavit krvácení. Pozor, pozor. Hovoří sovětská informační kancelář. Na různých úsecích západní fronty podnikli Němci řadu tvrdých útoků na naše pozice. Fašistické nástup! Bylo po 50 000 lidí
Pozor! A zranění a přes 250 000 je v zajetí. Přes přístavy v Osinovci a Kokorevu přišlo za poslední měsíc z velké země přes 9850 tun potravin. A jenom mouky přitom město spotřebuje asi 1100 tun denně. Při normách 400 gramů pro dělníky a 200 pro ostatní. Tak jak dlouho můžeme vydržet? Pokud nesnížíme... Uvědomuješ si, co tu povídáš? Kam bychom ty normy ještě měli k sakru snižovat? Ty asi chceš, aby mi tu vypukla revoluce. 9 dní. 9? Takže 9 dní. Rovná do auta! Rychleji, rychleji! Nazdar. No tak, honem, nastupte! Sorry, I didn't mean to wake you. Are you all right? I have dystrophy, like everyone these days. I'll help you. You shouldn't move. Svitkova asked to look after you while she's away. I'm Yura Kresko. I live upstairs. Volejte. Nejspíš je v šoku. Chtěla jsem ji vzít do nemocnice, ale bála jsem se, že by mi tam exla. Tak volejte, volejte. No, dobře, zavolám. Takže ty jsi tu Angličanku našla. Živou. Osobně jsem komisaři Čigasovovi podal zprávu, že tam zemřela. Zemřela? Osobně. Takže jsem viděl na vlastní oči tělo a identifikoval jsem je. A nespletl jsem se, a to není všechno. Komisař to volal do Kremlu, na jejich velvyslanectví a ti ještě Bůh ví kam, nejspíš do Anglie. To mám teď všechno odvolat? Co chcete dělat? Máme ji zabít? October 6th. All electricity was cut off. A je to ona? Kdo? Ptám se tě, jestli je to ona. Prověřila jsi doklady? Žádný nemá, ztratila. Tak co mi tu vnucuješ nějakou ženskou bez dokladu, co? October 14th. The water pipes burst. Odevzdej zbraň. Dej ji na stůl okamžitě! Kde je teď? Slyšíš, já se tě ptám. Kde je? The phone they cut off on September 8th. Sedí tam dole. Sajtkáře. Tak jdeme. No? Utekla. Nesu za to plnou zodpovědnost. Poslyš. Zahráváš si s ohněm. Najdi ji. Do you know who's singing over there in the living room? Vozdvíženská Anastasia Andreevna herself, the biggest star of the Leningrad operetta. It's my mom who's accompanying her, and Svitkova's mother is her housemaid here. But Svitkova is ashamed of her mother.
for being a servant. As soon as she heard the police took women, she joined, just to get away from here.